Takže ahoj lidi, jsme tady u dalšího dílu z naší série Minecraftu. Já už vím, že teď strašně dlouho nevycházely díly, ani už nevím proč. A v dnešním díle si vyrobíme enchantovací stoleček a enchantneme si tady ten diamantový krumpáč. Nemám žádný levely, ale to v průběhu videa snad nějaký budu mít. Tak a za kamerou jsem si postavil tady tu farmu s bambusama, abych si pak mohl na to udělat knížky a bude to lepší. Větší to bude prostě. No tak my zkusíme, v noci budeme na lov. Já jsem měl nějaký ty expíky a teď přes den si vykraftíme ten enchantovací stoleček. Takže potřebujeme na to 2 diamanty, 4 obsidiáry a 1 tady knížka, kterou už mám připravenou. A magický enchantovací stoleček máme. Kam se položíme, tak sem se také položíme. Na krásné místo. Knížka se mě otáčí. A já ne... Tak. Jestli myslíte, že to je blbost, ale tak zkusíme, jestli něco nenajdem. Nějaký pavouky, když si najdem, tak zatím budu najít co nejvíc chvětí a potvoráků, abych mohl si vykraft, abych pak si mohl na to enchantnout ten krumpáč a padlo by mi nějaký dobrý enchant. Yeah. No, tak to nebude tady mít a žádný pavouk. Teď si zabijem slepici, ovečka. No, mám kousek lev. Takže teď to cihnu a zatím počkáme na noc. A potom cihu už tady nám zase zapadá slunce a bude homplejstíka. Tady je kráva. Tak se hodí. A to má expík. Nenechám ti tam expíku jen tak. Nebudeš se mi tam povalovat. O, to ježí tady. No, tak kráva nemá první oběd. Když na mě to doufám, mám meč. Kamenný meč, který byl uchován na mém craftingu síly. A všichni vás zabiju. Potvoráci, to tady ten. Ho. A to víc. No, už tam vyšel měsíc. Naštěstí jenom do vody, jestli to nebyla láva. Ale to se dá. Tak kde jste?
Tady jo, máme první oběd. První oběd bude pavouk. Pojď, pan pavouk. No, já už mám hned level 4. Já si to ani nestihnu. Bude můj obětí číslo 2. A tam byl dále pavouk. Vyschválej se mi, já tě viděl. Vandale. Co ty? Co za mě ty dní? A nevím se. Pojďte. Prostě. To zombíka to nebude zabít jenom pavouky. Jděte sem někdo, tak rychle. Hele. Další pavouk. Za chvíli bude vyvražím všechny pavouky tady. A co tady dáš ty? No už máme 5 levelů, to by ještě šlo, ale ještě, no, ještě budeme se zabíjet. No, tady je první oběd, co není pavouk. A hned z něj snílí maso. A až bude ráno, tak se enchantnem. Prostě. Jej. Tady 2 glíčky. Ty tam ještě nehodíš. A tak... Ježiš, já se spad do vody. Tak jdem už domů se něco enchantnout krumpáč. Ale nejdřív se na to vyspíme. Vyspíme do růžovoučka, ať máme krásný den. Tak už je zase ráno. Tak tady už je meč, tam dáme si ten krumpáč. A to právě běží. No ještě, bohužel máme nějak, musíme si vzít ještě k tomu labiš. Tak, krumpáč. A co nám z toho padne? Účinnost 1, no tak to není nic moc. Možná něco líp aspoň. Tak asi v příštím díle se asi znova něco enchantnem. A tak no, sice ty lidi jsou strašně krátký, no ale si budou krátký, ale budu jen zase vydávat. No a tak asi pro dnešní díl to ukončíme.